Jsem neřekl, to bych si nedovolil. Klidně pokračuj. Já jsem debil! Já ti dám ty tvoje výkony na Facebook. Pako. Druhý pako. Co je? Co tam je? Mravenec, ne? Co tam je? Straďo. Kde je Straďo? Pojďte kouknout. Nepůjdu. Protože tady to pako furt tady zvrát. Až uvidím mamka, to bude mít radost. Jo, ale mě se nedávají na Facebook.